Čau, Krištofe. Čau. Ty jsi byl si jako první vylosován do naší soutěže. Vystřel a vyhraj. Spočívá to v tom, tam půjdeš, vezmi si snajperku, já si stoupím před tebe, řeknu, jaké číslo jsi vybral, ty mi ho řekneš, já si stoupnu za tebe, aby bylo vidět, kam budeš střílet a vystřelíš. A pak půjdeme k tomu. Ano. A kde má to? Pojď. Mám sniper rifle. Co jsi vybral za číslo? 14. Tak můžeš střílet. Nice, it's very good! Battle Pass! Takže vyhráváš oficiálně Battle Pass Season 5. Můžeš si zatancovat. Běž tam. Počkej, já ti to editnu. Tam předtím si zatancuji. Yes! Hej. Takže Krištof vyhrává oficiálně Battle Pass Season 5. To jsem nečekal! Tak. Tři, ježiš, co to je? 3, 2, 1, teď. Čau, Ondjo. Čus. Byl jsi vylosován. Byl jsi. No prostě si z toho nic nedělejte, bylo to nedorozumění, že? Díky. Jaké číslo budeš střílet? 10. Můžeš střílet. Ježiš, ty jsi střel do čísla. Jo. No já se snad nedoplatím, už druhý výherce, který něco vyhrál, nějaký gift. Gift 200 V-Bucksů. OK. To máš za ten Battle Pass. Kamo? To máš za to spamování.